pár, pretože mi to nestíha. Takže celú túto kocku vyberieme a dáme si tam celé avokádo. Potom vám ukážem ďalší postup. Takže musíte chvíľu počkať, aby som si vyčistila všetky avokáda. Takže ďakujem zatiaľ. Máme už prvé avokádičko, tak to nejak vyzerá zase, ako vám ukážem. Máme už prvé avokádo, ideme na druhé avokádo. Takže sa vám zachôdzujem, čauka, zastávka. Teraz, keď to máte už máte v miske, tak budete pučiť iba vidličkou, až dokým vznikne nejaká takáto drť. Takže nejaká takáto, pozerajte, počkajte. Takáto drtička. Takže taká nejaká drť proste iba. Keď ju budete mať, tak si zoberete to súl a kožení. Zoberete si sol a iba trošičku, nie až trošičku, ale akože iba štípačku osolíte. Zoberete si korenie. Tím, že tady je označená ta chytička, tak vždycky poznáme, že je to přímo tady. Možná to ještě nějaký musím označit trochu. Ty jsi celý přidělal, tak dobře ty parzbuky. Neboj, to nestavíme, to zablokujeme. Jo, tak dobře. Ne? Ať tady to budeme... No prostě chápeme. Tady dám takhle třeba blok. Jo, dobře, tak to může být na cesta ven. Jo, přesně tak, tady budu se trošku vylepšit. Prostě to otvoríte. Takže co kdybychom semka dali třeba něco strašně nápadů, co by to mohlo být? Jo, já už vím, co jsem dám, abych byl strašný nápad, třeba tohle. Počkej, diamantový blok? Ale to už nepoznají. Dobre, máme. Dáme si koreničko, stačia trošičku. Stačia také 3 otočky, takže dáme si koreničku. Máme, tak zase miešame. Super, keď to máte pomiešané, tak potom vlastne už máte hotovo a výsledok je tak nejak. A dúfam, že vám bude chutiť.